Podnikat začal Antonín Kokeš, rodák z Vyškova, ještě na vysoké škole. Přivydělával si prodejem pohlednic. Dnes po 28 letech má jeho společnost Alby 33 vlastních prodejen v celé České republice a na Slovensku, přes 500 zaměstnanců a obrat vysoko přesahující miliardu korun. Začátky byly na ulici, to znamená prodávání pohlednic turistům, potom průvodců, filmy jsme dokonce prodávali jednu dobu, Leporela a tak dále. No ale pak přišel zlom, kdy jsme se rozhodli vydávat vlastní pohlednice. Dneska se to rapidně změnilo, vlastně přáníčka byly pro Alby takým nosným sortimentem po dobu asi 10 let, ale dneska už přání jsou ani ne 10% našeho obratu. Hlavní část tvoří hry, edukativní sady, kouzelná tuška, kouzelné čtení, samozřejmě dárkové předměty a tak dále. No a v posledních 5 letech i pečení chleba Antonínovo pekařství. Před několika dny Alby otevřelo také moderní distribuční centrum v Červeném Kostelci a plány má i do dalších let. Tak pro mě výzva je teďka udržet ten rozvoj, který máme, no, protože opravdu Alby za posledních 4 roky skoro zdvojnásobila obrat a to je pro mě obrovský krok dopředu. A čeho si majitel společnosti nejvíce váží? Pro mě je to asi ta atmosféra, která je mezi lidmi ve firmě. No, že ačkoliv už nejsme úplně malá rodinná firma, tak ten duch, se kterým jsme začínali a budovali firmu od nuly, tak to, že ty lidi tady pořád mají k sobě blízko, že se těší na společný firmní akce. Rád bych, aby Alby se nevytratil ten duch. To je pro mě strašně důležité, aby pořád lidi, když se řekne Alby, aby prostě to pro ně něco znamenalo, aby to pořád měli k té firmě tak vztah, že tam jako rádi chodí pracovat. No. Společnost Alby Česká republika se v soutěži ocenění českých lídrů stala lídrem Prahy za rok 2018.